To on prostě mě hitne prvního. A ah, dobrý, mám to. Haha. No. Haha, easy bro. Nazdar. Hej. Je to on? Je to on, určitě. Jo, je to on. Ty vole, týpeček smart. On zase mě mají zajebal, protože přesto načaržoval. To je legit insane. Oho. Bohul. Stejně mě netrefíš. Oh shit. Ne? Nice. What the fuck? Co to je? Wait, what? Čáričko. The fuck, kurva? Tak to už měl být hit, ale. Mitro Prefire God, na headshot snipe. Čau tady. Čohoho! Nevěř, co to máš. Jsem jak Vašek, dám si fake komandy. Halo, mě to... Jebe, že mě to skončilo teďka zrovna, ne? To je nějaký spocenej píčus. Tak já jsem mohl vzít, ale... Ježiš, to je nějaký spocenej kokor, ještě má 0 ping. To je píči tohle. Kámo. Hraješ do piče. Za 25, nice. Kdybych měl pampu, už je dead, by the way. Hitnout. No way, zase to do hlavy. Insane. Kolik jsem mohl dát jenom za 100, kurva. Jsem rád, že vedle něho. Co děláš ty kokote? Kámo, to ti jebe, že to fakt je jedno, ne? Co bylo, tak jsem ho zajebal.
A najebanej. Jo. Kamo. To mňa ako hitnul on? Špič, to má za zábavné gameplay. Co je užívam, no, vážene. On je snipe a kempí, ty kokot. Pušuj, ty kokoté, blej. Děkuju. A samozřejmě, že na první, že jo. Jak mě hitnul. Co je rozbíči? A já mám nervy. To jak mě hitnul jako. A vyhýlujem se spolu? Ne, ty kokoté, spolu se vyhýlujem. Jenom mám matro. Kamo, můžeš přestat být totálně 50-50 kokot? V čem jak fajtí prostě? Dělej ten fight ještě víc 50-50, kámo. Kámo, co jak... Jako right hand pikoč... OK. Já leží tak strámek, jak to ty lidi hrají už. Mrdá, kámo. Ne. Můžem to resetovat do piči. Tak v kondě nemám shieldy zase. No, mám všechno prostě. Kamu jak hraješ, Piles? OK, easy, prefer God. OK, to jak se jmenuje? Dík, Dana, dík. Kamo, proč? Stejně budeme muset fightit ty kokota. Novej little god right hand peeker. Tak i kdybych teďka cítnul, tak kvitu. Můžeš mě říct, proč vlezeš do keře, abys pak po někom střílel? Proč kurva lezeš do toho keře? A to není vodka vlastně, kurva. Mám zvyk už. Moc. Ok, oni jsou najebaní v pohodě. No, snažil jsem se vystřelit, že jo, dřív se dal vystřelit, když se rifnul. Ty píča. To bylo taky insane. Dřív, když jsi spamoval R-ko na přebití a střílel, tak si vystřelil, když si rifnul. A teď už to nejde, že jo, logicky. Šlo při World Cupu. Píči. No, kamo. 21. Dobrý damage je, ty kokot, vole. Už mám nervy, píče, ještě bude střílet mě, ten píču z dole. Proč vždycky mě fokusují, kámo? Díky, že mi to staví, píčo. Ty kokot. Dobrý. Aha. Ty píčo, docela... Docela zábava ty arény, ty kokot.
Co třeba běž hrát Team Rumble, ty jeblino. A brz po tebe vystřelí prostě, aby začal utíkat přes ze strany. Vyhol se, vole. Ježiši Maria! Co to je se mnou? Ty pičo, to by bylo insane už ležet. Máš to, ty si kámo. OK, OK. Ty pičo, kdybych mu najebal no scope. Halo, co si jako myslí ten borec? Co děláš, týpku? Víš, že smrti se nedá utéct. Ne, nevyžereš mi ho, že ne. Proč máš 0 ping? Dobrý. Já nechci tuhle snipu. Než ta snipa moc nelíbí, prostě nevím. Divně se mi s něho střílí. Ani neberu, to hovno. Copak, copak, copak se tady schováváme, bro? Nevím, ale plave jak najebane. Komu, jak to zase hraješ do píči? Doufám, že jsi užil utíkání, bro. Pojď, pojď, pojď. Oh, škoda, kurva. Ještě druhý pokus, ale? Oh, OK, jsem bošt. Dneska vošovací. V pohodě, tak choď. Počkej, on se... Ježiš, on se vážně nejde vyhýlovat. Ty lidi fakt nepoužívají mozek v těch arenách. Prostě proč by se znesel vyhýlovat, kámo? To, že z něj krkl, neznamená, že ty máš 100 na 100. A to je někdo jiný zase. Ne! Kámo, on je jako skrz. Může to resetovat? To není on. Resetuj mi do píči. The fuck? On měl flopry, medkit. Ne, nedělej to, nebuď Dumbo. Já nemám nabito. Co? Mě hejtl do píče. Kamo, je to tam? Ten týpek prostě není dobré, tak mě zabije, si myslím. Ty... Nemám matro, kámo, prosím tě, zpamatuj se! Nevím, co mám dělat. Co mám dělat, kámo?